čas hraje. Kde chodí náš lev? A brza jim boty. A za ní ptášenka. A pak pes třetí roty. Kde písně otroka si v kezi ptáče zpívá. A v stínu rákosí se lůzná víla skrývá. Kde kvetou šeříky, ač kvést by měly růže. Plášť kůže haní se lid modrý paže tuže. Ni větry od polu. Ni zisk. Ni pára divá. Ten národ nezdolá, dokud mu hašler zpívá. Ta naše písnička česká. Na pokl podleská, zelený muží tleská. Moštovský panáček si ho výstí. Zřípne se k oblakům ta bezvládní žíby. A na něm svatok vokček stojí s tým. Za paní vlastenci jste hojí rodný vládek. Švec vysí u lisí a kantor na jabloni. Toť kantor aspirá. Šablenka nezazvoní. Ach, synek do orá a polnice ho volá. Do tvojí obrodné nám zkvétá střední. Ahoj, ahoj, volní vážení, dali se říct, až okamžitě konec vážení. Kvarta.
Kde mám brejle? Prosím, pane profesore, máte je v ruce. Aha. Pozřište, vy jste mi nějak uvědomí, tedy nejste mi Čuřil? Ano, prosím, Čuřil jméno mé. Aha, tak to jste přece jenom kvarta. Nikoli, prosím, možná jsem vám utvěl v hlavě v kvartě, neboť jsem tam prodlal 2 roky. Tak to jsme kvinta. Nikoli, prosím. I v kvintě jsem se trval dvojnásob. A co je dnes? Středa, prosím! Který ročník? 1937! Já myslím, který vy jste ročník! Sexta, prosím! Sexta. Letíte. No, musíme pracovat. Musíme pracovat. Takže... A podle rozhodu máte kvartě? Kvartě? A kde je kvartě? O patro níž. Níž? Aha. O patro níž. Pane, právě uprchl hledá třídu. No tak, já se nepojím podívat. Zrada! Zrada! Všichni utekli, všichni jsou pryč! Ale kvarta! Ale kvarta šla přece do tělocviku. Jak může být kvarta v tělocviku, když má hodinu matematiky? Když je v tělocviku, nemůže být matematiky. To je logické, ovšem tady mám rozvrh a tam je psáno, že teď mám hodinu tady a... Dovolíte? Ano. Ale pane kolego, když vy máte loňský rozvrh. Cože? Ale jak je to možné, každý rok se mění rozvrh? Za těch okolností já nemohu učit, prosím. Pravděpodobně máte tuto třídu, protože ve sboru mě už nikdo nejde. Vy mě budete poučovat sednout, pane Ruste! No dovolte, pane kolego. Promiňte. Tak, kde jsme to přestali? Prosím, ještě jsme vůbec nezačali. Cože? Tak musíme pracovat. Musíme. Tak Kořínková, stoupněte si, běžte k tabuli. Pařížsková, prosím. Děkujeme, Pařížsková. Tabuli, vemte si křídu a styčte koumici. Ale prosím, dnes máme algebru. Algebru? Tak sedíšte. X na třetí minus 26. Ostatní tisí dostatečí tu. Lomeno 2x rovná se 60. Proč ty nepíšeš to, pane Luku? Prosím, bratr mi omylem vzal sešit. Tak bratr ti vzal omylem sešit, tak já si píšit jméno. Prosím, Čuřil. A Čuřil vzal omylem bratrovi sešit. Čuřile, nemyslete si, že vás pustíme do sexty. Do sexty nepostoupíte, ne. Ne, prosím, do sexty nepostoupíte. No, jsem rád, že to uznáváte. Zůstanete pěkně v kvintě. Ne, prosím, kvintě nezůstalo. Cože, vy jste se odlouvat? Ne, prosím, ne, to ne, ale já nemohu zůstat v kvintě. A proč pak ne? Protože už jsem v sextě. Příteli, tady mám pátou B. Benečka? Zde. Poukal? Zde. Čuřil? Zde, prosím. No, tak vidíte, a Kebor, co z mé třídy je tu? Loňský sešit? Zavna teda. Máte pravdu? To už zase zvoním za takovou okolností a já nemůžu vyučovat.
Muž jenom zlatá.
troška jenom zlatá. Sedněte si, studenti. Ve vás není kouska citů. Studenti, vy nejste studenti, vy jste barbaři. Štěstí. Co? A dost. Zásný škod zůstane na zimě. A teď se přečteme pár ukázek moderní české poezie. Otevřte si čítanky na straně 71 a čím bude Kaufmola. Pokora, napsal Jiří Volk. Stanu se menším a ještě menším, až budu nejmenším na celém světě. Porádu na louce v létě, po kvítku natáhnu se nejmenším, zašeptám až obejmu se s ním, chlapečku bosí, nebe dlaň o tebe opřelo si, kapičkou rosy, aby nespadlo. Víš, jak jsme to hráli naší třásku? Přidla, Most. Co je obsahem prvních dvou veršů? Básník se chce stát menším. A ještě menším, až bude nejmenší na celém světě. A jak to rozumíte? Já to prosím, pojďte na to. Tak si sedněte vy, ignoranta! Co tím chtěl vás tím vidět? Pokračujte, budu kalkovat. Součít básník, až se stanete pastíkem. Pastík v té formě pastíka si lehne ráno na louku a... Nehrozí! Tak ale kdo to teď kňákal? Přiznejte se dobrovolně. Sociální, zhusta se vyskytující v novější české poezii. Máme zde ještě verš, nebe dlaně od tebe opřelo si. Co myslíte, studenti? Může si opírat nebe dlaně? Co to děláte? Může, Jarská? Pane profesore, nebe si dlaně opříte už, protože žádné nemá. To hezký, moc. Dlaně, jak tedy si to vysvětlíte? Co to máte, pane profesore? A nakonec nám zbývá vysvětlit, proč se básník bojí, že na ní spadne nebe. Tak mi zvoní. No, básník se bojí, že na ní spadne nebe, protože trpaslíkem. Správně, protože trpaslíci bývají velmi často bojácní. Nerozuměl by někdo ničemu té básní? Ne, si pište. Jiří Volk narodil se, zemřel, napsal. Ten gentlemane, jde ten malý trénink. Tak dribluj, poprosím na kurska. Mamiko, nemáte někdo sirky? Ale, že se ptám. Lejso! Zdravte, a budere Katrina, patřím si jenom. Co to má? No,
Jak dlouho ještě budou pacienti jezdit na útý na tátem úřadu? Pánové, co si to k nám skládí skeleta? To bude nějaká nová sajtka. To je ta z Prahy, ta nová. Ta žába se ptáli. No? Tak hoďte mi tam to. Thank you.
Ale já jsem mohli zjistit, že pane Tondo, já na tu latinu nejsem dneska nějak naložený. Velký věc. Já jsem si... Kdyby něco, řekni, že mi zemřel ujec. Ujec. No, díky. Jak to hned na mistrátu? Slavý svět. Zatím mě to nerozhodilo. Dobře, bacha, už jde. Hejte mi, pane. Latina, Latina, Latina. Pochnaucí vál, pane profesore. No, pozdě, Lučel. To jistě... Byli sextáni, nemá pravdu? Ale ona tam mládež pořád tak nějak už, ale já to mám rád, protože mládí musí být bouřlivé, že? A nemluvili náhodou něco o profesore? Nějaké nemístné poznámky nebo tak něco? Pane profesore, naši studenti po vás. Právě. Mluví jenom s největší úctou. Pochybuji. Kdybyste snad náhodou něco nějaké urážlivé výroky nebo tak podobně, tak mi to beze všeho oznámte. Polehněte se, pane profesore, to víš, to by se ti tak hodilo šťahou za jeden umaštěný. Veliký padišák, určitý mi osud. Správně, Petr,
to veliký barišák určí váš osud. Oh, žlutý dáv! Tak Petrko, to je to vaše věčné studium, pořádící. Jděte, exemplárně potrestán a zabavuje se. Pane ústry, pane profesor, já prosím, vrátil byste mi to potom? Já bych moc chtěl vědět, jak to spáhle dopadlo. Dobrý den. Jsem zemský školní inspektor Keras. Ale... Račte se mnou, pane inspektor. Děkuji. Pane kolego, nedejte se rušit. Pokračujte ve výuce. Ano. A ano. Tak. Milí studenti, pozorit vás chválihodnou snahu porozumětí hlubokým sentencím antických básníků. Nuže, pařstvá má pěknou přípravu, pane inspektore. Nuže, pokusme se znovu vyložit smysl onoho památného Horáciova výroku. Tak, jakže bude znít? No, třeba Holoubsek, uvidíte. Básník přistavuje krizeru, aby si umyl kolena. No tak to nebyl tak špatný výklad. Má snad někdo z vás výklad lepší? Pane kolego, prosil bych o nějaký překlad do latiny. Nějaké stručné větičky, prosím. Překlad? Ano. Grafičky do latiny? Ano, pane kolego. Tak, chlapci a čerta, pokusme se tady přeložit panu inspektorovi zemskému, který nám nějakou větu. No, tak třeba například to, například to. Ano! A mě? Prosím, například vlk nese domovníkovi psaní. No, prostě, bože. Tak tedy, přeložme tady panu inspektorovi, jak se to říkal, ne? To? Prosím, vlk nese domovníkovi psaní. Pane kolego, to je poněkud těžká věta a myslím, že nedává dobrý smysl. Nedává smysl. Nedává smysl. Já nevím smysl, ani ředitel by možná neviděl smysl. Benedko, prosím vás, řekněte mi, jaký je smysl tam nevím. Prosím, básník líčí trudný život domovníka za polárním kruhem. Za polárním kruhem? Čeho tak? Přuzujete hlousy? Soudíme tak podle velká, jenže se dopis. No, ano, bůh, ale domovník by také mohl být v zoologické zahradě. Takže, bude teda znít věta, Petrko? Líčí trudný život vlka, jehož nesvědomitý domovník nechává nosit psaní. Psaní? Ačkoliv si třeba mohl poslat například pro? Mohl by si poslat třeba tůleně. Tůleně? Nesmíte se, když váš se zkoušet. Může to jen nosit jiné předměty? Prosím, může, například dýmku. Jak bude říkat věta? Prosím, tulej nese domovníkovi dýmku. Ano, složte tu větu. Pardon, pane kolego. Myslím, že poněkud tato věta bude dělat žákům problémy. Ano. Máte naprosto pravdu, pane. Myslím, že dělat tak nějak nebudlo. Ale pane kolego! Pane kolego! Pane kolego! Nikdo ty se zase jak hada. Tak byste nebyl na tím hada. Tondo, Tondo, kluci! Na mistráku jsme dali gól! Rozletí v rámci práv, všechno gol, vznikne gol práv. A naše
urazil? Kdo má na levu? Na má. Tak pojďte, pane kolego, dáme si paníka. Již jsem se těšil. Jak se vám u nás líbí, slečno? Líbí. To víte, ústav, ten je pěkný a pan ředitel, to je dobrá. A co děti, nezlobí vás? Ale to víte. To není moc hodná, ale tuhle jsem slyšel kluky, jak si povídali, že prý jim půjčujete správný knížky. Tak je pravda, to je moje největší radost. Já si asi taky půjdu, protože něco k vám půjčí. Jste pozor na garté, pane kolego. To je skandál, tato kvarta. Představte si, že nikdo neumí popsat pěknou ajkost potom, oj? Já to také nevím. To není legrace, prosím pěkně. Mám celou řadu žáků, kteří mi neumí popsat ani jedinou bitvu. A něco jiného umějí. Co jiného? No, dějiny přece nejsou samé války a bitvy, ne? Války a bitvy jsou smysl a podstatou děti. Vy mě děsíte a co říkáte ti ve třídě? Ovšem. Kreslení možno vyš. Veškerá pozornost čerstva je soustředěna na to podvalové mistrovství, či co? Jak to dopadlo včera? Vyhráli jsme s Rakouskem! Postupujeme tedy do finále! Pláníčka je prý zraněn. Ale bez pláníčky jsme oslavili. Ale paní kolegové, já dnes nemohu studovat. Dnes usvačím kovačovskové. A také novinku. Ale já měl objednat kaviár a šampán. Vše v jednom. Jak to stojí v první půli? Dali jsme gól! Gól! Ale je tady školní zemský inspektor. Zemský školní inspektor Karas. Nenašel mu je klíče. Co s ním? Je sexy. A už jste to říkal panu řediteli? No tak, vemte si hospo, upamíte. Ale já měl zále, tak já to panu řediteli. Pánové, kolegové, upijte si to. Je tady pan školník. A máte toho kolego. Přizvíte si to, mě se nemůže nic stát. Já mám se žít opravené, já se nemám čeho bát. Ten pírák. Ten je já. Inspektor? Venetka. Zajímám se o všechno, co se děje ve světě. A zvlášť ve sportu
sympatizují se Spartou a poněvadž je to proletářský klub. Ale zvaníš Dendy, je proto, že mají rudý trika, to jsou proletáři. Nechte ho, vždyť Sparta dostane v neděli od Slávky rozdílem třídy. Já jsem taky slávista. Pěkně, po co, že Sparta jsou hasiči? A to se v neděli ukáže, rudí hoši vás roznesou na kubačka. Hle, Lidrich se nám rozohnil. Slávka jsou panouři. Neprovokuj, jsme v přesile. Jsme v přesile, jaký čas? Jsi to saláti, tak ty nedáš pokoj? Kámi zvodná skoda! Očí pravčíta! Závisti jsou sadaři! Odvolej na hlavu, Sparkané! Závisti jsou sejře! Holdovali po zatajským závodům v cirku. Byly čtyři kluby. Bílý, zelený, červený a sešívaní. Najímali si sportovní placené nádeníky, kteří si rozbíjeli hlavu, hádající se o to, která z barev bude první. Čemu se prý říkali sportovní zákolení. A což lehčuje to prý tělo i ducha. Hle, zušlechtěná bytost vás vítěla. Ale kdo ti byl?
parádní podnik. Karamba! Ale kluci, vy jste byli váši na těch pášních! To sám byl liter. Jaký to bylo? Co? Pohádka, pohádka pro kojence dámy. Vyvejte! A Kindro! Já vám to řeknu! Jo! To jste ještě neviděli! To jste ještě neslyšeli! Poslyšte příběh zrazené a pouštěné lásky. Změněné krve a tropické noci. Sombrera a lasa! Vstupné dobrovolné, mládeži do 80 let vstup zakázané. Je smutný příběh lásky, o kterém mám mluvit právě. Je smutný příběh lásky s rozitou, v níž byl celý můj svět. Teď bloudím po celé ty Janusi Papalovi sám. Teď bloudím a ty chvíle bolestné šli znovu prožívá. Když ní píšeň moře v srdci, ale to studí samo. Je vidí! Plno hoři, že už nesmí dvát rozumu svou. Je smutný příběh lásky, ve které se dosud nevyznává. Je smutný příběh lásky, o němž vám povím, jak se stal. Jednoho dne! Odpoledne? Po cestě dnu, sotva náhru se vedne. Rodině! Po cestě dne? Rodina! Jak se mi zdel? Já vrátím se zdel. No, ty mi půjdete, že měl jsem vztek? Mně se dělí tři zálesní, že smá se veliká. Má to mi sem přihle. Karamba! Jsem způměrná. Karamba! Jste lidi strašlivá, mě odstavá. Karamba! Oběma, jim tu lidi lidi je mě osvaný. Karamba! A svého třeba do každou svou osvaný. A jim uvečer pobočujem svou stěnená ruka. Však hrát si tak falešně, že se jim nebude chtít spát. Dobré, Mario, nemyslel si na mě, mluvíš jaký to nebude. Mario! Víva, telefonní pohlu, měli skrope. Budem čudem. Třeba neprodleně dostavit. Karamba! Večer, čužile. No, prosím, byl jsem na procházce. No a kde pak jste se natoulal? Nejprve jsem bloudil ulicemi a potom jsem se toulal po Lucí. Nechci si své vlastnické ozdoby. Co jste dělal v hostinci u Žaludského Esa? Aha, Žaludského Esa. No, šel jsem tam otci pro pivo. Byl jste vidět, jak hrajete biliár? Vážte se tak pitomně. Kdo tam byl s vámi? No byli tam prosím nějací hosté. No a co dělali? Co dělali? No oni drželi v rukou takové hůlky. A poštukovali jimi takové červené a bílé koule. Snad táda, ne? Myslí táda, kolegové. To nevím, to nevím. No, takové hůlky. Zpěte se, čupile. No. Co jste biografii? Nahlížel jsem do sválu. A proč jste tam nahlížel? No já jsem tam hledal jednoho známého. Asi něco by něčemu šutilo. Prosím, ne. Já jsem tam hledal hochy z naší třídy. No, no a byli tam někteří. Prosím, nebyli. Vůbec žádný. Tak proč jste tam tedy nahlížel? No, já jsem jich chtěl pokárat, že chodí na zakázané filmy. Žeké. Přiznejte se, byl jste na filmu Nevíru vášní.
byste věděl, že byl mě zakázán. Proč? Z mladické nerozvážnosti. Kloučku jeden čuměl, rozdíte se. Byl jste tam sám? Úplně sám. A už zase lžete. Kolega Lejsal vás viděl ve společnosti dvou mladíků. Jo. Ano. A který? Vy to čužili moc dobře, víte. No tak přestaňte zapírat a přiznejte se, kdo byl včera s vámi na zakázaném filmu. Tak prosím, byl jsem tam sám. Čužile, vy velmi dobře víte, že si na Žadsku nejvíce vážíme jejich pravdomluvnosti a upřímnosti, že je vám skoro 20 a vy se tady vymlouváte jako nějaký primánek. Ahojte se jako muž. Tak já tedy mužně přiznávám, že jsem byl včera na nemravném filmu. Dobrá. Nechcete tedy jmenovat své spoluviníky. Můžete jít. Ach, následnosti přičtěte sám. Pánové, já zkusím. Čužil, to je prohnaný chod. Nemáte podezření, kdo by mohl jít tím rozdílám. Jedním z nich byl jistě i Pepe. A bohužel to nemohu dát. Měli bychom na něj udělat. Já se domnívám, že bychom v tomto případě měli nepřijmout nikomu. No málo platné, že je z dobré rodiny, že je nám. A jak známo, je ostrý? No. Takže já se domnívám, že v tomto případě bychom měli udělat přísnou ředitelskou hudbu a ostatní. To jste dobře vymyslel, pane řediteli. Dobře. Děkuji vám, kolegové, děkuji. Co máš, má milá, v pravici? Stryčíme kolici.
granulem se láze, dívěvou vzduch vyčerpá. Ale dívě! Zabude! Sednout! Legrácky, přejdu. Seděte se. Tolik hrůzy, jako je v těchto deskách, nebylo ani ve středověkých deskách smolků. Jedině Krhounek a Novákova zachránili čest této třídy. Co se děje? Prosím, minutu ticha za propadlé. Ale dost, čužové. Nechte si své účelé vtipy, sedněte si. Doufám, že i právě využijete k tomu, abyste se učili, abyste přesvědčili svoje rodiče i profesory o tom, že studium myslíte vážně. Paní Stola. Čuže. Hnedka. Je, hele, jedna. Tělocvik. Mám se snad nechce na právní? Benetka, Benetko, píši si vás, pracujete po své
tu své záluby. Vy nejste příkladní. Vy jste dobytek! Co to je? Podejte mi to kulaté dužák. Podejte mi to. Co to tak plně píšete, vaše skladče? Ukažte mi to. A cvičení z matematiky. Vyvodím z toho důsledky. Sednou. Cárův kurýr odchází, vlátovku zjistí. Pašku, když vám vzal ten polise všech kroby. Ježiši Maria! Lajdáci! Sednou! Co já to o vás musím slyšet? Co já to musím poslouchat? Domácí cvičení z matematiky opisovala Kroundek. Ne? Kroundku! Ne? Já si vás odpomenám. Ne? Tak, znamenám si vás. Prosím. Ducha ctnostného, leč chudého, že Čuříková. Přiznání je podle Čuří okolnost. Píši si ten se. Čuříková, opisová. Pavlíková, prosím. Přitíkám, Pavlíková. Zkušeného, sešitňu. Krvonku, vám už tady mám po druhé. Já si dám na vás pozor, Milánkové. Vy jste banda, já vám neodpustím ani jeden vzorec. Ani jednu poučku, abyste vyhledali. Krohonku, jak jí je tak osílová? Je tak to. Kouk to, sednout, pět. A teď ty, jméno. Jacka, prosím. Ano, dál. Irma, prosím. Ale na to si vás neptám, je tak kocínová. Je tak kocínová? Ano. Pane profesore, to jsme ještě nebrali. Cože, já vám dám nebrali, pět Jančka. Tak bude to, řekl jsem Jančka. Ale pane profesore, já už prosím byla. Aha, to jste vy. Tak ještě jste si nespomínala? Ne, další pět. Tak další pán na holení. Jdeme tabuli. Kebor. Ten by to stejně nevěděl. Tak, jméno. Holouš, prosím. Tak kde ta Kosínová? Holouši. Věta Kosínová. Nevíte, pět. Hej, ty tam. Cumec, tak jak pak sní, no. Věta Kosínová sní? Sní. Lomikare. Huruka a Hudne, jim se hukáže, kdo z nás? Tak hukáže, tak já vám taky hukážu, abyste to měli. No ovšem, přišel tu prostě kouzil. Ne, prosím, já jsem musil. Ale si říká, že jste se kouzil. Ne, já jsem musil. Tak si se mějte kouzilé a nevím, co jde. Už zase zvoní. Na takových okolností já prosím nemohu vyučovat. Pašku, promiň! Dej mi pokoj! Dávno musil odezdat se odtudu. Už nic dělá.
Já potírám,
30-letý obětavé práce se zeptat zkušeného kolegy za pouka, jak se má posouvat, aby jsme byli, když napíše do úlohy, že střední škola potírá samostatný vzlech. Dokázat mu, že nemá pravdu. Suplanská, rozumej mi, paní kolegyně. Předpisy. Kluku. Předpisy. Ale četlem předpisy postupujte lidsky. No tak já jsem nelidský. A na úmeci já jsem nelidský. To je spoura, které jde na exemplární potrestání. Vyloučíte nejchytřejšího žáka v ústavu! Stejně jste před tím vztahem mat, kolego! Repetičky.
Tak, připravte se, představení začíná. Zaslíte tam někdo? Janka! Kam to hledí? Lotosový květe! A je, hleďme, jaký literární skvost. Pět dní hvězdou. Pojďme to potom. Jo. A to vám nosí onen pán s kopletami, s kterým jsem vás ponechal viděl v parku? Nebudete se nám tak předávat. Prosím, rodiče chtí, abych nejdříve nastudovala. Tak jim to rozmluvte. Bude to lepší pro ně i pro vás, a pro nás všechny ostatní také. Já si také myslím, že slavná herečka. Tak nám zaslíte slavná herečko. Pauste, ještě této noci budeš mé moci. Já se bojím. Cíň, žlutý ďáble. Já se bojím. Něco na mě leze. Leze na mě, Jaro. Jaro, slavá. Klik tam pod palubí. Ticho, pacholci. Můžu rozvítit. Oh.
Když jsi tady vidět, co vybereme. Člověče, netvářte se tak literárně. Podezírám vás, že jste četl jen klap z boku jedenáctku a teď se tváří, kde jste paní učitelkou, aby vás nenechala ruknout prázdniny, co? Náhodou. Co je paní profesorka Boženka v knihovně? Tak my vážně čteme. A paní profesorko, nešla byste s náma v neděli na fotbal? My ho hrajeme s Arkádou. Indro, prosím tě, co ti to napadlo psát takové blbiny do české? Ale pane profesore, já jsem nenapsal nic, co by nebyla pravda. Tvého pohledu možná, jenomže někteří učitelé si to nechtějí nechat líbit a žádají tvůj hlas. To mě chtějí vyloučit? To víš, konference sice ještě nebyla, ale většina je proti sobě. A co s tím můžu dělat? No, kdyby jsi se týdnímu omluvil, snad by na vyloučení netrval. A to nemůžu, pane profesore. Tak se připrav na vyloučení. Brome, mládenci, s vámi je Alexíš. Čudile, trupte k rozchodu. Je, pane profesore, nemohl jste mi připálit, já jsem mám zápalky. Kvůli se Diovi, donuli se Bobi. A to byla. Co je dovoleno Jovovi, není dovoleno Volovi. Pojďte, Volové, musíme trénovat. Byla hrozná!
když slunce vyšlo nad planinu, srazily se šiky těžkoděnců a přilbice plány zlatými pavlesky v září zapadajícího slunce. Na levém křídle se jezdci srazili tak prudce, až se koně vzepěli a jezdci na sebe dotírali zblízka meči, které zvonily o kovové puchyce štítu, ze kterých lítaly jiskry a zapalovaly vyschlou zem, nebo toho roku bylo velké sucho. Pole nebylo, pravé křídlo rozprášeno a ranění zde umírali v tratolištích krve, kterou zem nestačila pít, kdežto na pravém křídle zuřil Bojda. Když už to vypadalo, že bitva skončí vítězstvím, přišla nečekaná posíla jedněch a pěší letoděnci. Pasou se jeleni a hajní usnou v lese. Má smrtku v nožičkách, ty bratři! Nedejme se! Výborně. Výborně, Boukale. Výborně. Je vidět, že o můj přední skutečně mluvíte zájem a že... Že máte je rozsáhlé věkosti sluchu, pane Moron. Zem zpěvá, prapor vlá, jdou v šiku borci řízní. Zdar, bratři! Na díky, Mal! Nuž toho, ten díky. Zdá, že se mi neustále směje do očí. Rozumím vám. Ale buďte ubezpečen, že Benedka bude zůstat. No ale někteří kolegové se ho zastávají. To jo, no, to je ta naše nešťastná slovanská nesvornost, víte? Já nechci žalovat, ale měl bych upozornit, já jsem ty jeho slovový úvoze našel stopy četby. Ježiši. Ano, psal tam něco o mocích a takové věci. No, ten, kdo půjčuje žasnu takové knížky, ten je spolu zodpovědný. Dobře, že mi připomínáte. Pane kolego, byl bych velice rád, kdyby z toho příštího roku opět vedl žákovskou spolku. No to mě děláte velkou radost, ale já bych nechtěl, aby snad kolegyně Lakouková si myslela, že já něco proti ní. Ale nebojte se, slečno, suplentka bude ráda. Ráda? Ráda, že ji ubila nepříjemná práce. Ne? A pak je mladá, nezkušená. A bude lepší, když to povede někdo starší a... Děkuju, pane řekl. To pak to bude sloužička se už je školu. Kde pan Hadal? Tam už přichází. A! Naši borci! Haló! Ty modré hory zdále
na dříví. Vydáte si někdo jahody. Ha! Zrace, co tu chceš? To bude dělat konfeja, ale máme poslední možnost to opravit. Mlč ty praší kojote, načenku. Co uděláme s tím musným skunkem? Zvažte ho! Jindro, teda náčelníku, máš na tom noho, nechte toho. Já už nebudu, kluci. Ústa bílého muže jsou jako ústa staré baby. Než slunce vyjde to vzor, budeš si přát, aby tě matka nikdy nebyla porodila. Zapalte poletní oheň, jasně, vykouříme dýmku víru. No, já bych vás, pro tyto slavnostní příležitost, jsem doma. Za otci ohnivou vodu, prima sorta z Moravy. Zabijete si ogaři! Vy jste blbí! Připím na to, aby se naše slavná parta nikdy nerozpadla. Au! Karle, zapraň! Jajo, tak jde to má krát. Na to svoje výhody, mítí kajdu u vody, to se dneska všeobecně říká. Přijde ale potopa, udělá to potopa, na jiníka máme nám to. Já skutečně tohleto, jen tak jsem se líbil to, já svoje leté tělo dám. Jindro, ty jsi byl zatím přijďákem? Ještě ne. Hraješ si na hrdinu. Ale houby, ale proč bych se zapravdu omlouval? Správně, Jan Hus taky neodvolal. A taky ho upálil. Ale já nejsem žádný Jan Hus, a k vašemu zklamání mě nikdo neupálí. Ne, vážně, Jindro, co když tě vylejou? No, tak počkám, až vypukne válka a dobrovolně vstoupím do vojště. Ve válečné maturitě bych možná konečně obstál. Kamaráde, než ty děláš maturitu, tak já budu dávno generálem. Tak rychle to přeci nejde. No, třeba až stanu jako první na hradbách nepřítele, v levé ruce tříma je prapor a v pravé meč. Snad kulomet, ne? Meč je stylovější. A až se budu vracet zvítězného tažení a vy mi budete házet z okén pití a 5-6 lasem ódu na slova světoznámého básníka Dandy Boukala. Prima! No, ty kluku, ty máš taky zepšího psinu. A proč ne? Já vážně nevím, že vedete tak pohřební řeči. Teď konfera ještě nebyla a nevěřím, že by Jindro vylili. Máš pravdu, Aniko! Jo, vyhraje a ty, Dandy, zpívej. Má to svoje výhody, lidi kajdu vody, to se dneska všeobecně říká. Možná je ale prodepá, udělá to pocuka, na lidi pravá, kde nepočíká. Já si to je tak Copak, mládenci, to je nějaký pokrytý. Nebyl tady kozina. No, kdyby kozina. Lomikár. Hlásím, admirále, že při němčině bude strašlivý masakr. Hlásím dále, že máho, který z nás přežít. Hlauzůru, moji věrní, váš admirál je duch s vámi a drží nad vámi svůj ochranný hor. No, ale... Něco byste pro nás mohl udělat? Poslouchám.
No, kdybyste takhle přišel, rozdával ingous. Mám letina. Co takhle vyhlásit? Poplach, takový malý letecký nálet. Co vy na to, moji věrní? Admirále, dejte se obejít. No tak, chlapci, hůru na palubu. Rozkaz, admirále. Yeah!
tu máme ten trapný případ sektára ministry. Milý pan sektor Karasko, to mohle nechává rozhodnutí zcela na nás. Tak co k tomu máme? Já musím trvat na svém stanovisku, jelikož jde o žáka. Několikrát kázeňský trestaného navrhují vyloučení. To je absurdní, jedná se přece o obyčejnou kupovinu. Tak tohle není obyčejná kupovina. Ale prostřený útok, cynický výsměch státnímu školství. Ale netahejte do toho stát, nakonec to ještě vyhlásíte za velezradu. Ten je podporuj návrh tady kolegy Poliska, není možné pro to. Je to přece jeden z nejnadanějších žáků ústavu. Z nejnadanějších žáků? Pan Benetka se nevyzná ani v nepřímé záležitosti a vůbec nezná konjunktivit a výsledkov. Nezáleží přece na nějakém bytovém konjunktivu, ale na celkové inteligenci žáka. Vyprošuji si, aby pan kolega pohlašoval mé latinské konjunktivity za bytomé. V tom případě by bylo pro vás jeho chemické zkoušeniny za idiotské. Prosím páni, aby zanechali o tom sporu. Hlásí se kolegyně Suzana Kovářová. Ano, já bych chtěla jenom poznamenat, že Benetka svádí žáky k tomu, aby chodili a vylucovali takové ty divné skupy. Místo, aby se učili, že seděli v lavicích a tak nějak plnili své povinnosti, tak možná takové... Ne, přece se v roce 1938 nebudeme hádat o moderní hudbě. Moderní hudba, kavárny, bary! Když si nedáme pozor a toho Benetku nevyloučíme, ustane všechny. Benetka je ničema a cynik, je to hned, jenž musí být odstraněn i hned. U vás je každý myslící člověk vyvrhel. Nedávno jste se horlil proti podvodům a pěl o výchově charakteru. A tady máte mladíka, který měl odvahu otevřeně říct, co si o nás a o škole myslí a vy ho chcete vyhodit. A podle vás by kdejaký kluk klidně mohl zpochopovat profesora. Karle, klid. Tak máme tu návrh na vyloučení sektána Benetky z našeho ústavu. Vidíte, jsou zde rozdílné názory, nechám proto hlasovat. Ano. Prosím. Pane řediteli, s tím také hlasovat. Ale samozřejmě, jsi úplně člen, právoplatný člen sboru, takže... Kdo je ještě pro? Já osobně se domnívám, že to je spravedlivý trest. Pane kolego, hlasujeme? Já ještě budu. Takže je snad někdo proti? Pane kolego. Takže to je stejně jedno. Dámy a pánové, student Benetka je vyloučen z našeho ústavu většinou hlasů. Děkuji dámám a pánům za námahu a končím konferenci. Ale já protestuji, já prosím protestuji. Čertování, takový okamžik je krajně nevhodné.
Škrumku, podejte mi pero. Nováková, byl jste, to vás si domítá žákyně, a ty se schováváte, že vás ani vidět není. Hlá, okamžitě se běhte. A poslední vás, Pane, že víte, ukradli mi Novákovu. Домой!